Dobré ráno. Dobré ráno, je to tady. Slavný den. Dnes začíná jaro. Slyšíte, pustila jsem k našemu dnešnímu cvičení. Je to Antonio Vivaldi, jaro. Ze čtveroročních období. Jaro, léto, podzim, zima. A zima nám dneska po 10. hodině končí a začíná jaro. I když už zase moje předpověď počasí. Takže jak bude dneska? Dneska začíná jaro. I když máte na zahradě sníh, to vůbec neznamená, že sluníčko nezačalo svoji jaro-letní pouť směrem k létu. Takže se radujme. Jaro dneska uslyšíme. Kdo nepoznal, je to Antonio Vivaldi, jaro. Hledala jsem nějakou jakože písničku ke cvičení, ale nic tam s tématem jaro na mě neskákalo. Takže pojďme vyběhnout. Nejde o to skákat, jde o to, abyste pěkně prošlapovali chodidla. A protože někdo z vás mě psal, já bych v sobotu klidně cvičil, ale v 8 ráno jsem ještě v pyžamu, tak dneska jsem v pyžamu. Dneska jsem v pyžamu, jo, takže dnešní cvičení, klidně si nechte pyžamu na sobě, svým malým dětem pusťte televizi nebo je pošlete za tatínkem, protože by vás jenom rozptilovali, ale klidně si nechte pyžamo, protože dnešní cvičení za hudby Antonia Vivaldiho jaro, vyrážíme jaru vstříc. Takže pěkně běžíme a zkusíme ty ramena si pořádně rozhejbat, jako kdyby jsme běželi někam do dálky a skáčeme ze strany na stranu. Jo, těma nohama přeskakujeme zleva, doprava, zleva, doprava, dopředu, dopředu běžíme. Tak, už jsme doběhli a teď pěkně si protočíme ruce. Děláme sluníčko ze sebe. Takže vítám všechny, co se připojili až teď. Za pár hodin nám začíná první jarní den a dnes nám ke cvičení hraje v podkresu čtveroročních období ze zimy. Pomalinku se přesouváme do jara, takže jsem pustila jarní melodie. Výborně, ruce a ještě dozadu. Hlavu držíme, trošku se zakloníme a jedeme dozadu. Aby jsme ty, mě to tam vrže, aby jsme ty ramena pěkně rozhejbali a měli hezký držení těla. Malinko se takhle zakloňte, jo, a houpeme se dozadu. Zoupeme se na nohách. Díváme se do stropu a houpeme se. Houpeme se. Houpeme se. Výborně. Postavte se ke zdi, kterou máte, nebo jestli máte roh a srovnáme se. Buď u zdi, u futra, u rohu, přilepíme tady bederku ke zdi, nahoru, ramena otevřeme a lopatky, ruce dolů zatížíme, hlavu nahoru, aby jsme pěkně drželi na té své nití života, chodidla a držíme a dýcháme. Držíme pěkně tělo. Vrátíme trošku zpátky. Pomažte si tou zdí, abyste opravdu cítili, že máte lopatky a bedra přitištěný k té podložce. Výborně. Chytneme se za zeď, opřeme se o zeď. A takhle se protočíme úplně co nejvíc to jde, aby jsme se podívali tam. Aby se nám tady uvolnily krásně tyhle ty svaly. Tak ještě jednou rukou postavíme se bokem ke zdi a točíme pomalinku, až se díváme tam. A vydržíme. A vrátíme se a na druhou stranu. Opřeme se a točíme se. Točíme se, točíme se. A zpátky. Až mi to na tuto stranu jde nějak jednodušejc. A zpátky. A ještě jednou. A zpátky. A na druhou pomalinku se točíme a vydržíme. A mělo by nás to táhnout od ucha
Pěkně, trapézy, hezky. Tak, dáme si ruce za hlavu a takhle se protáhneme, aby jsme si protáhli bederku, protože určitě dneska budeme dělat v přírodě nebo na zahrádce nějaký zahrádkářský činnosti. Tak, zpátky a ještě jednou. Jenom kdo třeba se jenom chytne, jde o to zaklonit se, ale nemít hlavu sem, ale vždycky ta hlava, ty oči sledujou ty ruce. A zpátky. Výborně. Chytneme se zdi a budeme pérovat. Díváme se do podlahy a pérujeme. Jdeme hezky po zdi nahoru a po zdi dolů, co nás to tělo pustí. A pořád lehce pérujeme. A dolů. Už mám pěkný ruce otištěný na bílý zdi. Tak. Hezky se projdeme po svý zdi. A dolů. Výborně. Postavíme se zpátky ke zdi, opřeme se a budeme zvedat koleno. Nahoru, nahoru, nahoru. Střídáme nohy. Můžete si dát ruce v bok, abyste měli lepší stabilitu. A s výdechem. Držte pěkně opřený bedra o, a snažte se i lopatky o tu zeď, abyste aspoň o ní věděli, abyste nebyli takhle, ale co nejvíc. A zvedáme. Můžete v tempu, jaký, když uděláte jednu pomalu, druhou pomalu, vůbec nic nevadí. Jde o to zapojit ty svaly. A ještě 4, 3, 2, 1. Výborně. Otočíme se zpátky proti zdi a dáme si nohu na zeď. Jo? A zase, kdo zvládne, zvládne jenom kousek, kousek, kdo zvládne vejš, vejš. Ale jde o to, aby ty naše boky byly rovnoběžně s tou zdí. Jo? A zkusíme, kam nás to pustí. Pomalinku se předkláníme a zpátky. Pomalinku se předkláníme a zpátky. Komu jde protáhnout koleno? Super. Kdo to zvládne níž, níž? Kdo si potřebuje dát pod nohu židli? Ať si klidně dá židli. Ale jde o to, aby jsme protáhli tady ty třísla. Takže dopředu a narovnáme. A dopředu, co nás pustí noha. A narovnáme. A na druhou. Jo, já zkusím s tou židlí. Kdyby vám nešlo se opřít o tu zeď, tak jde o to tenhle ten pohyb. A mít třeba tu nohu opřenou o židli. Ale takhle krásně. Dopředu a zpátky. Teď vám zase hlídá dneska všechny psy. Bože můj. Nemám vnoučata, tak mám tady 4 psy. Tak, dáme si druhou nohu na zeď. Nebo na židli. A zase hlídejte si ty boky, aby byly rovnoběžně s tou zdí. A jdeme dopředu a zpátky. Dopředu, co nás to pustí. Chvilku tam vydržíme. A zpátky narovnáme nohu. Dopředu, dopředu, co nás to pustí. A zpátky. Dopředu, co nás to pustí. A zpátky. Tohle, kdybychom udělali před měsícem, tak si všechno utrhneme. Ale protože za ten měsíc už máme ty nohy vytažený, tak nám to dovolí. Já už toho Vivaldiho vypnu. Na nás to stačilo. Nás drží v hrozně pomalým tempu. Tak. Úklony, postavíme se bokem, úklony, úklony, úklony a teď k těm úklonám zvedneme nohu, jo, takže když se držíte, dám na druhou stranu, je to úklon s nohou, úklon s nohou, takže si to dělejte ve svým tempu, úklon, postavit, úklon, postavit, úklon, postavit, úklon. A 4, 3, 2, 1. Dneska cvičíme v pyžamech, takže
by vám to mělo být takový sobotně jarně příjemný. Začneme nejdřív jenom úklony a teď znovu úklon, zvedneme nohu, úklon a snažte se držet pěkně záda rovně. Výborně, protáhneme si krk na druhou, za ucho a volně padáme za druhou a ještě volně. Tady, aby nám to krásně pomalinku povolovalo, můžete zpátky pomoct té hlavě a do boku. Zpátky pomůžeme hlavě. A teď si vezmeme křížem, dosedneme do podpaží, jakoby směřujeme a zpátky u hlavu křížem a zpátky a ještě jednou pěkně padáme do boku, zpátky a naposled a zpátky a jdeme na zem a trošku zaposilujeme břicho, takže si lehneme a budeme dělat sedilehy. Jo? Takže doufám, že nám vidíte a leh a s výdechem. A dáme dneska, co kdo vydrží. Já už jsem na 4 a zkusím do 20. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pozor na tu hlavu, ať nemáte v křeči. Můžete i pomalit, jestli je vám to příjemnější. 11, 12. A kdo to nezvládne až ze země, tak stačí, když bude jenom takhle. Vlastně jenom kam ho to pustí to tělo. Jenom dozadu vyhrbit páteř a zpátky. Ale jde o to vlastně tu páteř nechat jako by padat k zemi, aby se nám protáhla ta bederka a zpátky. Jo, pro koho jsou sedilehy složitý? Už nevím, kolik to je, asi 5, 4, 3, 2, 1. A pojďme do klubička. Obejmíme si kolena, dejte si čelo na kolena. A tlačte tady do té vederky, jo. Pěkně se smotat. A jakoby, kdybychom dechali, jako kdyby ten nádech šel do té vederky. Tím nádechem se zkuste tady zvětšit ten prostor. Výborně. A poslední. Zvedneme nohy a pěkně prošlapeme svoje chodidla. Já teda musím říct, že se mě osobně za ten měsíc ty křečovky hodně zlepšily. Takže kdo má sílu, může se projít po chodbě a dozadu. Dopředu, lehněte si, nebo se držte za ruce, záleží na vás. Ale dáme si takovou první jarní procházku v našem bytě. Akorát, že jsme vzhůru nohama. Takže rodina, ať už se těší, naše cvičení končí. A my pěkně, když už jsme takhle rozešli, doleva, doprava, dozadu i dolů. Tak hezky přes bok se zvedněte a běžte, když už tak krásně jdete, běžte udělat všem snídaní. Já jdu udělat snídaní babičce, která slyším, že už se tam štrachá. Asi odhrabeme sníh a půjdeme zalejvat kytky. Mějte se hezky, hezkou sobotu. První jarní den, ten nám nikdo nevezme. Ani covid, ani naše starosti. Nezapomeňte tak, jak jsem psala to. Tu hodinu, je to nějak krátce před 11. hodinou.
Podívejte se na nebe a řekněte ano, sluníčko začíná přicházet. Jaro odcházet zima a kéž by se jaro vrátilo i do našich duší a měli jsme zase naději, že všecko bude, jako bylo dřív. Nevím, co bych vám k tomu víc řekla, kromě toho, že vám posílám pozitivní energii. Znova opakuju, mám vás ráda. Děkuju vám za krásnou sobotu. A jestli bude cvičení zítra, nevím. Tak, ahoj.